jsme kurze od Klatov, a tak mi dovolte vás pozdravit Klatov po Klatovsku. Ahoj. Máš kuláč? Uvídám ti, máš kuláč? Paráda. Je pod paráda. Dámy a pánové, dovolte, aby představil našeho nejlepšího kytaristu. Ne, nejsem to já. Nejlepší kytarista je... je synovec Vaška Kopty. Emil! My teď připravujeme nové album a já skládám verše. Emil není debil. Akorát se nemil. Pěkně, věď. No tak já zase zpátky rozsvítím. Někdy je výhodou slunce, že dělá stín a vy se jdete schovat. Pojďte ještě blíž. Tam vzadu musí děvčata mžovrat očima. Pojďte ještě blíž, oni jsou ještě na sluníčku. Díky. Rád poslouchám tvůj smích. Noc je mezi námi, tvé modré stíny na očích, se třpití pod hvězdami, karty jsou rudý půlměsíc. Petrolej v oceánu, už nemusíme nic stříc. Poslednímu ránu, když zeptáš se, já odpovím, jsi světlo má a já tu stíma. Uvězení jsme v celé.